Ahoj, vítejte u společnosti Dlubal. Dnes jsme pro vás připravili tak trochu jiné video. Pokud jste při vašich zajímavých projektech využili náš software, nabízíme skvělou příležitost, jak o nich dát vědět. Postup je velmi snadný, stačí na našem webu přejít do nabídky stahování a informace, kliknout na zveřejnit zákaznický projekt a vyplnit formulář. Váš projekt zveřejníme na našem webu, který každý měsíc navštíví 10 000 uživatelů po celém světě. Uvedeme samozřejmě také odkaz na vaše webové stránky a přeložíme váš projekt do 9 jazyků. Váš projekt zařadíme do našeho měsíčního newsletteru a zveřejníme ho na našich sociálních sítích. O vaší firmě a vašem projektu se tak opět dozví 10 000 odběratelů. Nesmí také chybět zveřejnění v renomovaném odborném časopisu. Pokud je váš projekt vhodný pro tištěná média, vypracujeme o něm zprávu s uvedením vaší společnosti. Jako malé poděkování obdržíte za každý zveřejněný projekt poukaz v hodnotě 2700 korun na nákup našich produktů. V případě zveřejnění dvou vašich projektů navíc získáte poukaz na online školení zdarma. Již se těšíme na vaše projekty a užijte si naše poukazy.